Přední český výrobce kotlů na pevná paliva společnost OPOP vznikla před 15 lety privatizací bývalého státního podniku a navázala na bohatou tradici ve výrobě topenářské techniky. Přijměte pozvání na krátkou filmovou exkurzi, která vám přiblíží důležité milníky naší 60leté historie. Kořeny firmy sahají až do roku 1949, kdy znárodněním a sloučením malých řemeslných firem vznikl takzvaný sdružený komunální podnik, který se zaměřil na provozování služeb, oprav a drobnou strojírenskou výrobu. V průběhu následujících 20 let, které se nesly ve znamení budování socialismu, se podnik několikrát přejmenoval. Sdružený komunál nebo později průmyslový kombinát v roce 1960 vystřídal název Okresní průmyslový a opravárenský podnik, odtud zkratka OPOP. Výrobní sortiment OPOP byl na přelomu 50. a 60. let opravdu úctyhodný. Od stavebních vrátků a kladkostrojů přes pásové pily, teplovzdušné agregáty, hvězdárenské kopule až po autobusové čekárny a silniční směrové sloupky. Jen stavebních vrátků bylo vyrobeno několik desítek tisíc kusů. Tak jak rostla výstavba rodinných domů, zvyšovaly se požadavky na komfort bydlení. Ústřední vytápění se stávalo samozřejmostí a poptávka po teplovodních kotlích byla čím dál tím větší. Výroba teplovodních kotlů byla velkým dobrodružstvím a krokem do neznáma. Ve své době jsme neuměli ohnout plech, ustřihnout plech, neuměli jsme svařovat, nicméně šli jsme do toho, protože to byla výzva a byly ty výrobky potřebné. Úplně první kotel zkonstruoval pan Hubert Šťastný. V roce 1960 přišli do podniku mladí konstruktéři. Mezi nimi byl i Karel Malina, který převzal po Hubertu Šťastném vývoj teplovodních kotlů. Konstrukce v OPOP se činila a tak po H1 následovaly další typy. Po trubkových kotlích H2 a H3 přišel kotel H4. Ten byl na rozdíl od svých předchůdců osazen žebry, což umožnilo dokonalejší odběr tepla z proudících spalin. Na stejném principu pracují naše kotle dodnes. Výkony dosud vyráběných kotlů měly velikost okolo 15 kW, což se jevilo jako nedostačující a navíc byla požadována větší univerzálnost kotle, čili pro spalování různých druhů paliv. Proto byl vyhlášen tematický úkol číslo 30, který toto řešil. Výsledkem byl univerzální kotel s označením H5, respektive H51, s možností spalování koksu, hnědého uhlí, nafty i plynu. Dokonce se v nich dala ohřívat i teplá užitková voda. Tyto kotle se vyráběly dlouhá léta a staly se základem řady H6, která pokryla výkon až do 50 kW. Přidáváním lamel se rozšiřovala stavební šířka kotle. Lamely byly na rozdíl od typu H5 již svislé, to znamená, nedocházelo tady k usazování spalin a s kladebnou šířkou jsme vlastně řešili výkon až do 50 kW. Z této řady se dělají dosud dva typy označené 35 a 50 kW. Od roku 1970 tvořily teplovodní kotle na tuhá paliva spolu s otopnými tělesy podstatnou část výrobní náplně podniku. Firma nabízela kromě kotlů a radiátorů na tehdejší dobu také široký sortiment příslušenství, jako byly ventily, hořáky nebo uchycení radiátorů. Tehdy jsme zajišťovali materiál velmi pracně, protože byl všeobecný nedostatek. Museli jsme firmy objíždět a prosit, aby nám něco prodali. Dneska materiálu dostatek, musíme vybírat, vyhodnocovat dodavatele. Člověk musí mít nějaký šestý smysl, aby poznal, který dodavatel je lepší a který je horší. Dalším neoddiskutovatelným pokrokem je neustále se zlepšující strojní vybavení firmy. V roce 1971, když jsem přišel do OPOP a prošel jsem vrátnici, tak jsem si nemyslel, že tady strávím kus vlastního života.
ta výroba už úplně je o něčem jiném, než když jsme začínali, protože všechno je modernější a jde to pořád dopředu a dopředu, protože ty stroje, to vybavení, to už dneska odpovídá, jako si myslím, celkem kvalitě a nedá se to vůbec přirovnat, co bylo předtím. Dnes je tomu právě 15 let, co se začala psát moderní historie firmy. V roce 1994 vznikla privatizací státního podniku společnost s ručením omezeným, která se okamžitě zařadila mezi přední české výrobce topenářské techniky. I když jsme vyráběli také plynové kotle, stacionární i závěsné, základním výrobním programem OPOP zůstala výroba ocelových kotlů na tuhá paliva do výkonu 50 kW. V roce 1996 jsme v tomto segmentu dokonce dosáhli 30% podílu na trhu. V následujících letech jsme uvedli na trh lázeňská kamna pro ohřev teplé užitkové vody a kamna na tuhá paliva pro lokální vytápění. Nejnovějšími výrobky v našem sortimentu jsou moderní splyňovací kotle a automatické ekologické kotle na peletky. Tento široký výrobní program klade vysoké nároky na kvalitní personální a strojní vybavení firmy. Zpracování plechů laserem a plazmou, ohraňovací a vysekávací lisy, svařovací roboty a moderní prášková lakovna, to jsou naše výrobní kapacity, které také nabízíme v rámci kooperace svým partnerům. Zkušenost, odbornost našich pracovníků a moderní strojní vybavení nám zaručuje komplexní výrobní samostatnost a především vysokou kvalitu našich výrobků. Dříve než se zákazník rozhodne pro koupi kotle, může si ho prohlédnout na některé z odborných výstav. V 60. letech minulého století zde na Černé Louce jsme vystavovali úspěšný kotel H3 o výkonu 14 183 kilokalorií, který získal zlatý kahan a vlastně celou výstavu tím vyhrál. Před 40 lety to byl jeden kotel. Dnes je to několik typů v různých výkonových řadách. Zájem o kotle z Valašského Meziříčí je velký a expozice firmy je neustále v obležení. Vždyť konstrukce kotlů je léty prověřená a výrobky OPOP mají celou řadu výhod, které zákazníci oceňují. Jsou to vlastně kotlíky malých rozměrů, které vlastně jsou vysoce účinné, výkonné a samozřejmě jednoduché na údržbu. Přepážky lehce čistitelné, roštový páka lehce ovládatelná a jsou certifikovány jak na uhlí, tak i na dřevo, což vlastně se blíží ekologickým kotlům. Dnes tolik diskutované a propagované ekologické vytápění má své pevné místo i v sortimentu OPOP. Automatické kotle BioComfort, Boeing a Woody jsou kombinací ekologického vytápění s velmi vysokou účinností a příznivou cenou paliva. Peletkové kotle umožňují vysoce ekologické vytápění. Jsou nenáročné na obsluhu stejně jako kotle plynové. Rozdíl je v nákladech vytápění, kdy topení peletkami může být až o 30% levnější než topení plynem. Mezi další ekologické vytápění patří skleňovací kotel Ecomax na kusové dřevo. Jeho předností kromě vysoké účinnosti je nenáročnost na obsluhu. Kotel je vybaven regulační jednotkou, která řídí kotel. Provoz oběhového čerpadla s možností připojení dalších regulačních jednotek. Právě regulace těchto kotlů, bez které se dnes moderní vytápění neobejde, je další velkou výhodou. A tak není divu, že je o výrobky z OPOP zájem nejen v tuzemsku, ale i v řadě zemí po celém světě. Hlavním prodejním argumentem našich výrobků je jednoduchá údržba, jednoduchá obsluha, hlavně co se týče klasických kotlů na dřevo a na uhlí. U peletkových kotlů je to samozřejmě ekologická stránka věci a vysoká účinnost. Zákazníci se mohou setkat s našimi výrobky na Slovensku, v Polsku, Litvě, Bulharsku, Dánsku, Rumunsku, Rusku, na Ukrajině, v Belgii, Řecku, nově ve Francii, Estonsku, Švédsku, Bělorusku, Anglii a dokonce i v Mongolsku.
Za 15 let naší novodobé existence jsme se stali moderní firmou na evropské úrovni. Náš podnik je nedílnou součástí hospodářsko-společenské struktury regionu a sehrává významnou úlohu v zaměstnanosti, v profesní skladbě obyvatelstva a v diverzifikaci doprovodných činností, které zajišťujeme pro další firmy v České republice. V popředí našeho zájmu stojí rovněž péče o životní prostředí, spokojenost zaměstnanců a v neposlední řadě pak udržování dobrých vztahů s obchodními partnery. Po 60 letech naší společné cesty přináší i dnes značka OPOP opravdový pocit opravdové pohody do vašich domovů.